Dobrý den, Radku. Vítám vás u dnešních Longevity Talks. Dobrý den. Vy jste náš nejúspěšnější horolezec, jako první Čech a jako 15. člověk na světě jste zdolal korunu Himalájí, všechny 8000 na světě a také jste zdolal korunu světa, všechny nejvyšší vrcholy všech kontinentů. A já se chci zeptat na úvod, co je to, co vás nejvíc baví na celé té expedici, když se vydáte na nějakou horu? Která ta část je ta, kterou si užíváte? Nebo je to až potom po návratu? No, po návratu si člověk užívá, pokud byla teda akce úspěšná, tak pak si teprve užívá toho vrcholu, že jo? Toho, že to dokázal, protože když je na vrcholu, tak je tak strašně vyčerpaný, že první myšlenka vždycky je konečně nemusím dál. No a další věc je, že je teprve v polovině cesty, jo? Že to není, já nevím, jak v boxerském utkání, že v okamžiku, kdy dám knockout nebo dostanu knockout, končí zápas, ale tady je to vlastně polovina zápasu. Teď je potřeba dostat se ve zdraví dolů a přežít ještě ten sestup, kdy je člověk trošku už vyčerpaný, demotivovaný, může tam být nějaká nepozornost a takový, no a takže pak až doma si užívá prostě a vykládá, jaký byl hrdina a dělá, že to byla úplná pohoda. Tak. No a ten sestup, to je ta těžší část, ne? Ta druhá polovina, kdy už teda, jak jste říkal, člověk už nemá tolik sil a tam se asi to síto mezi jako... Může to být, ale samozřejmě, protože ona to není polovina zase, jo? Je pravda, že to už tam člověk je měsíc, jako jo? Třeba v základním táboře. Jasně. Protože já jsem měl takový, ne pravidlo, ale vlastně zkušenost, že jsem říkal měsíc od postavení základního tábora člověk může uvažovat o vrcholu. Je pravda, že se to podařilo, nebo podaří jako dřív. Shodou okolností mě se to podařilo za 14 dnů dvakrát. A to jste šel sám, to jsem shodou okolností byl sám, takže i asi tím, že jsem nemusel brát ohled na ty ostatní, na ty různé indispozice, do kterých se člověk dostane, že jo, někdy on, někdy ten druhý, někdy ten třetí, ať už je to špatný proces aklimatizace, nebo je to zdravotní stav jednoho nebo druhého. Do toho samozřejmě vstupuje klima, jo, se svým špatným počasím a proto se ty expedice tak natahujou až na ten měsíc toho základního. Je tam hodně čekání teda, nejenom je tam hodně čekání. Já když jsem začal vlastně s vysokýma horama, tak první, co mě odradilo, když jsem byl v 89. ještě za Komančů v tehdejším SSSR, myslím, teď je to Tádžikistán, na Pamíru jeho západním, tak právě bylo to čekání, jo? Protože expedice jsou někdy mistrovství světa v čekání. Jako ležet ve stanu a čekat na lepší podmínky. Na počasí, na podmínky. A postupně se aklimatizovat jenom tím, že je člověk v těch podmínkách. No a já jsem byl vždycky takový člověk aktivní, jo? Jako jsem strašně chtěl furt něco dělat a najednou tohleto, tak musel jsem se s tím několik expedic srovnávat, než jsem to pochopil. Že tam není vhodný jako vyčerpat si tu energii hned ze začátku tím, že se... Není, ale samozřejmě zase na druhou stranu věc, kterou jsem zase tam pochopil, že není dobrý ležet jenom v tom základním táboře. Jo? A to si myslím, že byla taky moje silná stránka a potom velký plus, že zatímco třeba jsme byli například na Šišapangně a kluci byli v základním táboře a částečně šetřili síly, částečně byli prostě líní, tak já jsem vzal foťák a vyběhl jsem si na svah, no a zjistil jsem, že když jsem si vyběhl na svah, že jsem vylezl 1,5 vejškovýho kilometru a objevil se přede mnou, no, vylezl jsem na hřeben a najednou jsem byl na hřebenu a na druhé straně byl Tibet. Jo, to bylo něco neuvěřitelně krásného a já jsem tehdy fotil, filmoval na všechno, co jsem měl, no a pak jsem přišel zpátky do tábora, tvářil jsem se strašně záhadně, to byly začátky digitálu. Nafotil jsem, v dálce byl Everest, na kterým zapadalo sluníčko. Fantastický záběry. No a já jsem to tehdy přetahoval do nějaký powerbanky a objevil se nějaký příkaz
já nevím, smazat víceméně ano, ano nebo ne. Já jsem na to úplně koukal, jako ježišmarja, teď panika, teď jsem něco odmáčkl a všechny data zmizely. Ježiš, nenávratně, protože jsem předtím ještě dal vyjmout a ne skopírovat a byl konec. A pak jsem tam ještě vylezl třikrát a už jsem to nikdy to neuviděl. Tak krásný. A tak aspoň to zůstalo teda, jo, ta vzpomínka v hlavě. Je to v hlavě, no. Takže to zůstalo jenom vám. Nemůžete se o to podělit. No a vy jste, protože jste z Vysočiny, tak jste začínal se skálolezectvím jako dítě asi. Předpokládám, že jste lezl po skalách. Začínal jsem samozřejmě jako skalkář, ale začínal jsem až v 18 letech, mm-hmm. jo, kdy jsem do té doby jsem hrál volejbal, ligu dorostu za Havlíčkův Brod. A pak přišlo prostě to poznání, nebo to přišlo dřív, mm-hmm. že jsem řekl, že budu horolezcem. Ale v 18 jsem potkal partu horolezců na plese, mm-hmm. opili jsme se společně a oni říkali, my jdeme lézt, a já jsem řekl, jdu s váma, a začalo to moje skalní lezení. No. A díky tomu, že jsem hrál vrcholově ten volejbal, což si myslím, že co se týká koordinace a svalové přípravy a nakonec i na hlavu, strašně úžasná hra, tak mm-hmm. jsem byl hodně dobře připravený vlastně i pro to skalní lezení. Takže to nebylo jakoby začínat od nuly a docela rychle jste začali jít nějaký těžší cesty. Já jsem měl obrovský štěstí na spolulezce a vlastně celý život. Jako, mm. Takže já jsem vlastně začal lézt s Ondrou Fialovým, který byl tehdy nejlepší lezec u nás na Vysočině. Mm. Když jsem přeskočil, řeknu, do Vysokých hor, tak jsem lezl s Jirkou Mašterou, který zase byl absolutní jistota v těch horách, jo, v Tatrách, že mě zase prostě to posunulo nejenom fyzicky, ale mentálně. Pak jsem měl obrovský štěstí, že jsem potkal Boba Mrozka v Tatrách, mm-hmm. a to byl reprezentant tehdy a česká absolutní špička, a já jsem s ním držel krok, jo, a zase mě to strašně mentálně posunulo. A nakonec i na prvním mm. Everestu v 94. tak jsem byl lezl ve dvojici s jediným zahraničním účastníkem mm-hmm. té naší české expedice s Italem Fausto De Stefanim. A to byl v té době borec, který měl vylezenou 11. 8000 krátce před touhle expedicí. Historicky je to pátý člověk na světě, který vylezl všechny osmi. Já mm-hmm. jsem byl nováček a lezli jsme spolu prostě úplně vyrovnaně v těch Vysokých horách a ostatní třeba byli o 2, 3, 5 hodin pomalejší, a pro mě to zase byl prostě obrovský skok. A především v té hlavě, jo, že jsem si uvědomil, že lezu s jedním z nejlepších lidí na světě a že s ním držím krok. Takže to je jako kdybych hrál tenis třeba s Djokovičem, že uvědomil, tak to člověka asi někam posune. Takže ten klíč je vždycky si najít někoho, kdo je o něco lepší a snažit se s ním jako držet krok a učit se od něj? Není to klíč, je to obrovské štěstí. Jako, jo. A je to určitě štěstí, nebo jste si prostě, nebo si vybíráte dobře ty spolulezce? Ne, já jsem to po té stránce jsem měl obrovské štěstí, to byla náhoda, že nakonec ten Ital mě byl přidělený, protože s ním nikdo nechtěl lézt, protože on mluvil jenom italsky a ty kluci, co mluví anglicky, tak se s ním nedomluvili. Já jsem nemluvil ani anglicky, ani italsky, takže jsem ho dostal. A on mluvil italsky a česky a to perfektně jsme si domluvili. Jak jste se domluvili? Ne, perfektně. No. To je dobrý. No a dneska jste v té opačné pozici, že jste často ten nejzkušenější, a jak se vybíráte k sobě ten tým nebo ty spolupracovníky? Tak pokud jde o Vysoké hory, tak to je samozřejmě strašně složitý, protože ten výběr je strašně omezený, mm-hmm. jo, protože na 2 měsíce do Himalájí, do extrému, nakonec i na extrémně drahou expedici nevyjede kde kdo, že jo. Takže nicméně časem jsem se v tom zorientoval a měl jsem zase velký štěstí, že jsem poznal lidi, kteří jsou v tom strašně dobří a strašně kvalitní, a časem jsem i pochopil, že vlastně nemá cenu tam jezdit s lidma, kteří jsou dobrý, možná i lidsky dobrý, ale nesedíme si povahově. Jako, mm. Takže to jsem vyeliminoval. A vlastně že spolu trávíte hodně času v tom stanu. No, tam vzniká, že jo, tak jsme spolu na cestách 2 měsíce, v základním táboře měsíc, jo. A pokud je to člověk špatný, nebo tak když jsme na Prachově takhle spolu, tak na víkend, tak
se nic neděje, no, že jo, okay. Protože v tom davu a nebo s tom lezení a večer v hospodě prostě se to nepozná, ale na dvouměsíční expedici už jo, nastane takzvaná ponorková nemoc a vlastně, když není tým, tak není úspěch, jo, to jsem zjistil, no. Takže... A je teda vysoký lezení jako, nevím, jestli se to dá nazvat úplně jako sportem, protože tam je tolik těch aspektů, ale jako týmový sport nebo potom solo? Protože do od určitý výšky už vlastně jdete sám za sebe, nebo je víte, to týmový že se sport individuality. Individuality. Já jsem třeba vlastně tohle měl strašně zajímavou zkušenost, když jsem v roce 2004 jel na dvě expedice a ta první byla vlastně po dlouhé době s nehorolezcama. Mm-hmm. A jel se mnou Martin Koukal, který byl ten rok mistr světa na 50 běhu na lyžích z Val di Fiemme. A jel se mnou Petr Vavris, orientační běžec, taky reprezentant. Takže všechno, nebo oba dva jako sportovní individuality, obrovský, že jo, dělají individuální sport, já nakonec taky. A teď jsem byl zvědavý, protože už jsem věděl, že tým je to nejdůležitější, jak nám to bude klapat. Jo. A na jak vysokou horu jste jeli? Na šestou nejvyšší horu světa Čo-Oju. Jo, na Čo-Oju, to je 8000. To nakonec se zadařilo a vlastně, a ten tým musím pochválit, oba dva byli prostě super fantastický borci, který prostě pracovali, jsme všichni pro tým. Uh-huh. A vlastně i díky tomu Martin Koukal je do dneška, myslím, jediný člověk na světě, který v době, kdy vozil medaile z olympiád a mistrovství světa a podobně, tak zároveň bez kyslíku vylezl na nějakou 8000. Bez kyslíku, no to je úplně jiná disciplína, když člověk leze s kyslíkem nebo bez kyslíku. No to je jako jet pro třeba Tour de France na kole a nebo na motorce. Nebo jako, na motorce, a víme, jasně. Že to asi rozdíl je. No. No a když vy se teda musíte vyrovnávat s tím, že máte méně vzduchu v těch vysokých horách, musíte se, jak jste říkal, na to aklimatizovat, ale pak se dostanete do takové té zóny smrti nad těch 8000 metrů, kde se říká, opravte mě, tak není, že už to lidské tělo se nedokáže, žádný lidský tělo se nedokáže aklimatizovat, že postupně vlastně umírá, že toho kyslíku, který ty zásoby vy nedokážete vlastně, je spotřebováváte rychleji, než je dokážete obnovovat. Je to tak? Je to tak a vlastně při poslední expedici na K2 tak se to bohužel potvrdilo a byl jsem svědkem toho, že jeden Španěl, když to řeknu, přetáhl nápřah. A samozřejmě každý má jinou fyziologii, dejme tomu, a jiný dispozice. A někdo v té takzvané zóně smrti, která začíná někde od 7,5 tisíc metrů, tak někdo tam má daný třeba hodiny vlastně, někdo dny, jo, takže... Ale nikdo neví, kdo co. Jako, kolik má. A zrovna tenhle ten Španěl tam ve výšce 8000 metrů strávil asi 3 dny. No a dokonce se dostal sice až den po nás na vrchol a i s kyslíkem. S náma se, když tam šel, tak se vrátil, protože to nedal bez kyslíku. Mm-hmm. A druhý den vyrazil znova na vrchol, dal ho s kyslíkem a pak odpočíval v tom stanu ve výšce 8000 metrů a ráno byl nalezený mrtvý, jako, že už... Vlastně tak přetáhl tu svoji dobu v té zóně smrti. Mm-hmm. No. Takže je to tam něco, ale jak říkám, každý to má trošku jinak. Každý to má trošku jinak. To znamená, že i když někdo jako je sportovec a hodně trénuje a sportuje, ale není jako, tak není úplně jistý, že se dokáže připravit nemusí, na takovýhle výstup. Ona trošku dokonce je nevýhoda pro ty sportovce, kteří se nově pohybují v těch extrémních námořských výškách, tak ten sport je, když to přeženu, nevýhoda, protože oni jsou zvyklí jít přes závit, nebojí se bolesti, nebojí se trpět a tak trpí i v téhle tý výšce, ale tu výšku člověk nepřepere. Tam je prostě proces, který mu se říká ta aklimatizace, jako už to tady padlo, a on se musí aklimatizovat a prostě neudělá to, ať má 7-litrový plíce, ať má fyzičku, jak Petr Sagan, tak prostě to neurychlí. Jo? A
proto říkám, že kolikrát do toho jdou sportovci po hlavě a pak to odnesou. Rozumím, že si myslíš, že to jako vydřou. Nakonec Martin Koukal byl ten samý případ. My jsme spolu naštěstí byli už v roce 2001 v Jižní Americe na Huascaránu. A tam to byl mladý klučina, který se neřídil tím, co mu říkám. Jako říkal si, hele, já jsem mistr světa juniorský, ty mě tady starý, budeš něco povídat. Já plíce trénuju pořád. No, a měl obrovský problémy s lišťkou nemocí a až teprve ta expedice společná potom na Čoju už mu předtím dal za uši život, řeknu, a vlastně už měl v sobě tu pokoru a zkušenosti a byl odměněnej. No. Rozumím. A jak dlouho vy jste strávil v té zóně smrti? Kolik? Ježiš, to mě nenapadlo spočítat. Kolik v životě, já jsem vlastně třeba v Himalajích byl 25krát na expedici, jo. A takže když někdy násobím ty čísla svý, tak třeba na K2 jsem strávil přes půl roku svého života, jo. Ve spacáku na Karimace jsem spal 6 let, jo. Tak jsou to takový zajímavý čísla. Je pravda, že ta zóna smrti mě ještě nenapadla sečíst ty, budou to měsíce. Ty dny. Měsíce to nebudou, to určitě ne, protože ono zase na druhou stranu, prostě jak se pracuje na té expedici a postupně se aklimatizuje a budou výškový tábory, tak ten poslední závěrečný výstup na vrchol a sestup dolů musí proběhnout poměrně rychle. Jako, takže, 24 hodin. No, 24 ani... hodin. Jestli jsme někde byli prostě zavřený z nějakých důvodů, třeba 3 dny, 4 maximálně. Jako jo. Já jsem měl takové pravidlo, že jakmile jsme ve výšce třeba nad 7000 metrů a nedá se jít dál druhý den, tak je potřeba jít naopak dolů. Jako jo, že tam se nedá čekat, protože i tím čekáním člověk ztrácí ty síly a vlastně ho to devastuje. A máte, nebo... Víte něco o tom? To zní jako hrozně, že by to třeba jako opravdu jako člověku jako třeba ubíralo, jako, že se to kumuluje, ten čas strávený v té... Jako, jako celkově na životě. Na jako, životě, jo. No. Jestli. Já si myslím, že ne. Nakonec, teď nevím, jestli není dokonce nějaký výzkum, ale to je samozřejmě spíš jen taková, že čím je člověk vejš, tím, že je jakoby díl jo, jako, že dál, že teď nevím, odhladit... Tvoří ty červený krvinky. No, ale to je samozřejmě... stejně ten náš pobyt tam je... marginální záležitost, si myslím, po téhle stránce. Rozum. A vy jste procházel různým testováním, i třeba nějakých jako magnetické rezonance, co to s vámi dělá při těch různých jako výškových stupních, nebo nějaké kognitivní funkce testovali? Tak největší testování byl život, že jo? Jasně. A ty zkušenosti, které jsem tam nabral. No a pak na mě dělala Kristýna Hešlová nějaký vědecký výzkum, a vyplňoval jsem testy v různých vejškách tady u nás doma, pak na letišti, pak v základním táboře a nejvíc jsem vyplňoval ty testy na K2 ve výšce 8000 metrů, kde jsme měli tábor a paradoxně nejlepší výsledky jsem měl výšce 8000 metrů. Pro vás je to přirozený biotop teda tam nahoře. Dalo by se z těch testů to takhle jako... No a jak to zvládáte? Protože to jsou jeden problém je ta výšková nemoc, ale pak jsou právě ty sekundární aspekty, že člověku, to teda vám asi ne, to úplně dobře moc nemyslí a nedělá ta nejlepší rozhodnutí, což ho může stát život. Tak jak vy se cítíte, nebo jak to zvládáte? Já si myslím, že to mám právě trošku naopak. Jeden z těch takových důkazů je, že vlastně třeba, protože já si veškerý marketing a veškerý vlastně, když vezmu firmu Radek Jaroš, tak řídím sám a jsem markeťák, spisovatel, nakladatel, řidič, uklízeče a něco všechno. A takový nejlepší nápady mě napadaly, když jsem běhal a byl jsem úplně vyčerpaný. A mozek vlastně tím pádem taky jako byl trošku bez kyslíku, protože ty svaly byly trošku, nebo kyslík proudil by měl někde jinde. Tak mě prostě napadaly nejlepší nápady, co dělat a jak to dělat a to jo. Takže možná, že mi prostě ten nedostatek kyslíku dělá v nějakým způsobem dobře.
že bych to zkusila, šla do nějaký takový, jakože nechala si snížit to množství kyslíku, který jde. Ještě jsme taky byli v Barokomoře s jedním Petrem Juračkou. No. Měli jsme letecký přilby, měli jsme vlastně knipli a řídili jsme stíhačky. Aha. A dělali testovali na nás testy. Jako, no. Dělali na nás testy, jak nám to jde. No. A samozřejmě, když jsme letěli ve výšce 3000 metrů, tak dejme tomu, jsme byli stejně dobří oba dva. No a pak nás poslali do výšky nějakých 8-9 tisíc metrů, pak nám vypli přívod, přístup kyslíku a tak jedna stíhačka šla za chvilku do vejvrtky a do země. To byl Petr. No a já jsem letěl ještě minutu a díl dál, než teda mě obnovili přívod kyslíku zase. A čím si to vysvětlujete, že je to geneticky, je to tím, že jste v těch horách strávil tolik času, nebo samozřejmě ty tím, zkušenosti, ale že tam člověk strávil toho času hodně, tak si myslím, že se nějakým způsobem propíše. Určitě na ty zkušenosti a schopnosti se aklimatizovat, jo. Třeba to nejde rychleji, i když možná to jde i rychleji, ale vím jak, jako na rozdíl. A nebo jste zvyklý i na ten pocit, ne? Asi toho nedostatku nebojím se kyslíku. Toho, no, znám ty pocity. A je pravda, nevím, jestli třeba to pomůže. Já jsem chodil od 7 let nebo od 6 let do sauny, jako jo, pravidelně. Jo, takže i tohle, i když to člověk nemůže ani potvrdit, ani vyvrátit, tak může hrát nějaký vliv na to, že má ten organismus třeba jinak nastavený. Nevím. No a jak se vyrovnáváte? Protože ne vždycky, když se jde do hor, tak se to podaří dojít na vrchol a musel jste se otáčet třeba 50 metrů před vrcholem Mount Everestu, nebo na K2 jste šel dokonce 5x. A chápu, že možná v tom momentě, kdy se otáčíte, tak vlastně je člověk docela rád, že se otáčí. Jako pokud to dokáže vyhodnotit, že má čas, že je čas to otočit, tak je rád. Jo. A jak si to vyhodnocujete? Kde si říkáte, tohle ještě zvládnu, anebo teď už jsem na konci protože sil. Pokud už tam je třeba nastupující edem spíš edem mozku. A to poznáte sám na sobě? Právě, že ten člověk už to nepozná. Já jsem ho nikdy neměl, naštěstí. Ale když je to ten edem plic, ještě na sobě pozná, ale ten edem mozku už ne, protože vlastně tekutiny se zhromažďujou v hlavě a utlačují mozkový centra. A tam může už dojít k tomu, že člověk, krom toho, že je malátný a nevnímá, tak prostě nevnímá realitu. A samozřejmě má před sebou ten vrchol, do kterého investoval obrovskou spoustu času, obrovskou spoustu peněz a všechno a ješitnost a toho táhne samozřejmě všechno nahoru. Jako jo. A v tom okamžiku, když tam má parťáka, který je zdravý a vidí to na něm, tak jen na tom parťákovi, aby ho otočil a přemluvil ho k sestupu, jo, protože se dostane třeba na vrchol, ale nedostane se dolů. A takovýhle borců je tam samozřejmě bohužel spousta. Jasně. A v tomhle teda na sebe spoléháte s těmi spolulezci? Já jsem měl první 4 expedice do Himalájí a mě z toho 3 byly neúspěšní. Takže tam to bylo hodně těžký, ale pak jak se to poznat, kdy to člověk má otočit a hlavně říkám, ta touha po úspěchu a touha po vrcholu a ty vložené finance, které se kumulovaly, tak ty člověka jakoby hnali k vrcholu, ale naštěstí jsem vždy udělal to správné rozhodnutí. Byl tak soudnej a to počasí možná bylo i tak neprůstupný, jo, protože my jsme, já když jsem to otáčel, tak to z 90% bylo kvůli počasí. Jo. Málo kdy, nebo kvůli vyčerpání. Nebo kvůli vyčerpání, to bylo na Daulagiri a to už byla moje asi 10. expedice, 11, možná víc. A tam jsem se dostal do stavu, kdy poprvé a naštěstí naposledy se mě stalo to, že jsem slyšel, že se mnou někdo baví, že už jsem měl halucinace. Ale ještě jako lákal k tomu vrcholu, uvědomil. Ale já jsem si to stihl uvědomit, že jsem říkal, aha, tak to je asi špatný, když tady nikdo není a já se s ním bavím. Tak jsem to vyhodnotil hodně rychle dolů. No. Tak ještě, že tak. A co ta prokletá K2, jako kde
člověk najde v sobě to odhodlání, tu energii znovu tam jít, znovu do toho jako zainvestovat ty peníze, znovu tam jet na ten měsíc, strávit tam ten čas, když už se to třeba 4x nepovedlo. Jako, no tak, kde berete tu motivaci? My jsme paradoxně na začátku, já jsem na K2 na začátku jezdil vlastně téměř každý druhý rok. Jo. Je pravda, že potom my už jsme od, myslím, mý druhý expedice na K2, už jsme tam jezdili v rámci té expedice na dva vrcholy. Jo, takže už v roce 2003, kdy jsem po druhý mířil na K2, tak už jsme měli v plánu a nakonec jsme vylezli na druhou 8000ovku na Broad Peak. Takže, tam můžete využít tu aklimatizaci. Takže my jsme, tak jsem se nevracel prostě úplně neúspěšný. Jako jo. Stejně jasně. Tak, když jsme tam byli, myslím, 2-5, tak jsme předtím vylezli, nebo já jsem vylezl na Nanga Parbat a pak jsme šli na K2, no a tam byly tak obrovský lavinézní nebezpečí, že bylo jasný, že, jak říkám, nebo jak se říká, hrdinu jsou plní hřbitovy a to nebyla moje touha už, jo. Takže tím, že jsem ale měl částečně splněno, tak se mě obracelo jako s nás. No a vlastně při čtvrtý expedici jsem si rozdrtil prst na ruce a tam nebylo to rozhodování těžké, protože no, byly tam slzy, byla tam bolest, jako hlavně v srdci, ani ne ten prst, ale bylo jasný, že v tomhle stavu tam prostě nemůžu pokračovat. Jako. No a co ztráta článku na noze 11, jestli si přemýlím to tak, jako patří k té profesi horolezce? Tak patří, že jo, člověk... Nosíte sandále, takže vám to nějak nepřikáže. Já se řídím heslem, že člověk musí v životě prostě pracovat s tím, co má, a ne, co by chtěl mít, jako jo. Samozřejmě, takže když mám prostě 11 článků na nohách pryč, tak přizpůsobím tomu jak svou pohybovou, tak sportovní aktivitu a všechno a žiju, jak kdybych je měl. Samozřejmě, že tam jsou omezení a tak, jo. A samozřejmě, že bych je radši měl. Ale není to něco, co by vás odradilo, odchození do hor? Neodradilo mě to ani odchození do hor, ani od ničeho jiného. A dělám si z toho srandu, že jo, abych se z toho, řekněme, nezbláznil. Tak rozumím. Tak si říkám, hele, je to zaplacený DPH za ty mý výstupy, který jsem tam absolvoval. No a vy jste říkal, že se vám v té vysoké nadmořské výšce dobře myslí, ale já si to tak jako představuji, že když člověk jako jde takhle někde vysoko a lezení, zvlášť třeba na těžký hory jako K2, je technická věc, musíte neustále řešit počasí, že si člověk úplně nemůže moc dovolit těma myšlenkama utíct někam jinam a musí se hodně času soustředit. To musí jo, být tam jaký... už se zase člověk soustředí jenom na ty hory a na to dění okolo. Je pravda, že já vždycky, když jsem konkrétně ke K2, když jsem přišel poprvé, tak mě spadla čelist, jo? Protože tam se jde asi týden, předtím několik dnů se přesunuje letecky a jeepama a tak, a takže 10 dnů minimálně až 14 dnů člověk jde a furt ju nevidí. A pak najednou přejde a takhle za hranou se objeví K2, to je wow. Jo, a to si člověk říká, co já tam budu dělat. Jako, protože fakt jako 3,5 kilometru vyčnívá na dvoukolí, obrovská stěna, všechno. Ale zase mám to nějak díky vrozenému stavu mysli a já nevím čemu, tak jak to nevím, co tam budu dělat, když uvidím, tak v okamžiku, kdy do té akce nastoupím, tak mám vyřešeno a vím, co mám dělat a kde se pohybovat a jak se pohybovat. Nevím, asi je mi dáno, že tam patřím. No, no vy tam určitě patříte. Věnujete se horolezení většinu svého života. V podstatě trénujete na to celý svůj život i všemi možnými jinými aktivitami, co děláte. Možná jste na to jako geneticky lépe vybavený. Máte ty zkušenosti. No a co říkáte na lidi, kteří vědí, kteří chodí do těch Himalají, na himalajskou turistiku, kterou začal Rob Hall, nebo tyhle lidé, kteří ví, že vlastně nemají tu osobní zodpovědnost ve smyslu, že oni vědí, že jsou třeba závislí na tom, že jim tam někdo vytáhne věci, že jim třeba i postaví stan, dá fixní lana a budou používat kyslík.
Jak se koukáte a s těmi vy se můžete potkat při svojí cestě třeba na tu K2, dokonce se může stát, že tam budou třeba nějaký fronty a bude se tam zdržovat a vy budete třeba čekat pod těmi seraky tam nahoře, na které bude pálit sluníčko, nebo co obecně si vůbec takhle myslíte o tom, že lidé, kteří vlastně nemají tu přípravu jako vy, tam takhle nepatří jako vy, ale chtějí si to taky prožít a zažít? Já ještě jenom rozšířím to, že tam patřím. Já jsem byl úplně v šoku, když jsem byl na svý 11. osmitisícovce v základním táboře společným právě s těmahle lidma s Everestem. A já mám takový logo, kde jsou tři takhle takový kopečky. Jakoby. Mm-hmm. A tam probíhal obřad na usmíření bohu Puja u kamenného čortenu. A teď já jsem najednou, tam, já jsem klečel předtím a koukal jsem jako, že, do země. A teď jsem se podíval na ten čorten a na vrcholu toho čortenu byly tři takhle na plocho postavený kameny, které vypadaly úplně stejně jako to moje logo. Já jsem z toho byl úplně v šoku. Že jsem říkal, tyjo, já jsem na 20. expedici v Himalájích a já jsem si toho ještě nevšiml. Jako. No. Jo, a tak jsem koukal na to svoje logo, na to úplně stejný. Jako. Mm-hmm. A pak jsem obešel všechny čorteny v tom základním táboře. Všechny takhle byly zakončeny. Mm-hmm. Takže asi je to taky nějaký znamení, že tam patříte. Jo, že tam patříte. No a když skočíme k těmhle těm lidem, kteří tam teď jezdí, že jo, ona je to... pokud jde o ty lidi, kteří tam teď jezdí takhle jako na komerční expedice, tak ona je to samozřejmě... Já říkám, ať si každý dělá, kdo chce, co chce. Jo? Ale u těchto lidí mě vadí jediná věc, že oni o tom tak nemluví. Že jo? Oni se pak srovnávají, oni rádi zapomenou na to, že měli vybudované vejškový tábory, že měli natažený fixní lana, že jim šerpové vařili i ve vejškových táborech, že jeden šerpa ho tlačil a druhý táhl a vylezou, dostanou se na Mount Everest nebo na K2 nebo na Kanchenjungu a říkají, a když se jich někdo zeptá, tak prostě jo, byl jsem na Everestu, byl jsem na Kanchenjungu nebo byla jsem tam a tečka, jo. A pokud nedojde na rozšiřování, tak neřeknou prostě, ale. Byl jsem tam s kyslíkem, byla jsem tam s kyslíkem, byla jsem tam s šerpama. To je jako ta věc. A samozřejmě, že další věc je, že budou umírat, jo. Protože v okamžiku, kdy se změní počasí a to jsou lidi, kteří neumí, nemají ty základní návyky, neumí se chovat, řekněme, jo, neumí, nemají s sebou takový vybavení, že jo, protože jim to přenáší šerpové na přežití, tak prostě to tam bude vždycky. A když dojde kyslík, nejsou aklimatizovaný? Samozřejmě, když jim dojde kyslík, tak najednou začnou lapat po dechu, když to přeženou. Jo? A samozřejmě ten nástup ty vejškový nemoci je potom mnohem rychlejší. A prostě... A když je tam tolik lidí, tak tam musí taky, nebo občas čteme v novinách, že Mount Everest je plný odpadků. Ono to tak není. Jako, jo. To zase, jak je teď, jak jsou mrtvoly a mrazáky u nás na ulicích, tak si představujeme takhle, hromadu odpadků, jo, na Mount Everestu. Takhle to vypadá. Prostě to je, takhle je to popsané na Everestu. Jako. Na Everest se leze 2 měsíce v roku jednou cestou, která je široká, že tady vidne lano jedno nahoru, tady druhý. Je to extrémně vytížená hora oproti všem ostatním. Jako jo. A stejně se to odehrává dole. Já vždycky říkám, na několika fotbalových hřištích tábor, na další vejškové je několik házenkářských hřišť, další je několik volejbalových a ten poslední je prostě to volejbalové hřiště. Jo, a tam se to nečištění ano odehrává, jo. Ale když si člověk vezme, že Everest má základnu jako celá Praha a ještě víc, jo, tak stačí obejít jakoukoliv ulici tady a najdeme tady víc bordelů než na Everestu. Dobře. A ještě se mnou dělal jeden novinář takhle ten rozhovor, já jsem mu to takhle vysvětloval a on říká, no ale já píšu ještě o tom, o něčem jiným. A říkal, a co? No oni někteří horolezci používají steroidy. Já jsem koukal na ten telefon, protože jsem si to dělal přes telefon. To říkám, asi ne. Co? No vy ne, ale ty, co na to nemají. A říkám, no a co, i kdyby, jako?
No, oni to potom, to projde trávicím traktem, oni to vymočí a znečišťuje to spodní vody v Nepálu. Takže... Je to nesmysl. Takže jestli 20 horolezců pod Mount Everestem měsíc používá steroidy, měsíc tam čurá do trávy, tak jestli tohle otráví spodní vody v Nepálu a jestli takhle referujou novináři o všem, tak já čtu hodně mezi řádkama novinářskými. No a vy jste říkal, že už jste byl 25krát v Himalajích a máte k tomu nějaký, nejenom k těm horám, ale třeba k těm místům nějaký takový jako emoční cit, že byste se tam, že se tam budete vracet, i když už třeba nebudete chtít slézat ty hory, nebo máte tam třeba kamarády? Určitě se tam, určitě se tam vracet budu, jo, protože samozřejmě už ne na ty vysoké hory. Budu tam chtět, teď máme dokonce takový projekt s dcerou a ona má přítele v Irsku a že se sejdeme právě příští rok na podzim v Nepálu. Rodiny se sejdou v Nepálu a ještě s mým synem. A já jim ukážu, že jo, cestu k Everestu a prostě ty krásné končiny, kde jsem vlastně nějakým způsobem vyrost horolezecky a dospěl. Jo, a, ale druhá věc je samozřejmě ta, že... krásný heslo, myslím, vysocký básník ruskej říkal, krásnější než hory, kde jsem byl, jsou hory, kde jsem ještě nebyl. Takže vás to táhne někam jinam pořád. I proto vlastně jsem ve finále šel z té po koruně Himaláje do té takzvané koruny světa, protože já jsem strávil fantastických 20 let v Himalájích. Nicméně je to pohoří sice obrovský, 2500 kilometrů dlouhý, a nad tím je 500 kilometrů dlouhý pohoří Karakoram, kde jsou ty další 8000ky. Ale furt je to jedna oblast. To, rozumím. Chtěl jste se podívat někam jinam, na jiný kontinenty. Mě koruna světa otevřela vlastně poznat šanci, dala šanci poznat jiný kontinenty, jiný lidi, jiný klima, jinou krásu. Jako jo, protože... Teď na všech kontinentech díky tomu. A vy jste mi tady říkal, že vám ještě chybí, nebo že byste si chtěl tu korunu ještě rozšířit o na Nové Gvineji v Indonésii je Puncak Jaya, jako nejvyšší vrchol Oceánie. Jo, jo. A to mám z koronavirus nějak do toho. To jsem měl v plánu, ona mimo jiný tahle ta hora i zapadala, nebo zapadá do mýho dalšího plánu, jako, že jsem si řekl, že vylezu 15 nejizolovanějších hor světa. Aha. A ona tam patří taky, jako, jako že patří do toho druhého seznamu, který udělal Reinhold Messner ke koruně světa. Tak jsem měl v plánu, že tam pojedu, no ale tak, že jo, Austrálie je zavřená, de facto nepřijímá cizince nebo letadla už pomalu rok a svět se zbláznil. Další v plánu jsem měl Nový Zéland, Mount Cook, který je mimo jiný teda zase spojený, patří do těch nejizolovanějších hor světa a je spojený samozřejmě s Hillaryem, že jo, který pocházel z Nového Zélandu a je to krásná hora i lezecká, lezecky těžká, to, tak by mě to zajímalo, ale bohužel ta situace ve světě je taková, že jak říkám, svět se zbláznil, no tak já naštěstí mám svoje hřiště jiný zase. A známe nějaký ty, mně napadá třeba, že jo, Kilimanjaro nebo Mount Kenya jsou takový hodně izolovaný tím, jak jsou to ty sopky uprostřed těch plání. Nebo... Kilimanjaro tam patří, jak do izolovaných, tak je to zhodou koruny světa. Oni tam totiž patří takhle, ona tam patří celá koruna světa. Takže jo, takhle, já když jsem vylezl na nejvyšší vrchol Velikonočního ostrova, tak jsem se pak dočetl, že to je 12. nejizolovanější hora světa. Tak jsem se začal zajímat o ten pojem, no a zjistil jsem, že vlastně 7 hor, včetně plus Mont Blanc, plus tady tuhle, tu už mám vylezený, tak z toho vznikl potom tady tenhle ten projekt, ty nejizolovanější hory světa. Tam patří třeba nejvyšší vrchol Grónska, ještě nejvyšší vrchol na Havaji, francouzská Polynésie, takový místa, který jo, by člověk celkem špatný, rád navštívil, že jo, a rozšířil si ty obzory. A na kterou se těšíte nejvíc, nebo máte
Já se těším na 9 skal na Vysočině, protože nemám vůbec čas teď spekulovat, nebo čas, čas můžu mít, ale nemám chuť spekulovat a nemám chuť lítat s rouškou na hubě a s respirátorem. Takže já buď to si počkám, a když to nepůjde, tak se nedočkám, svět se nezbortí, já se taky nezhroutím a budu hrát golf a lézt v Adršpachu a na Vysočině a jezdit na kole. A... To je asi dobrý přístup. No a ještě jsem se chtěla zeptat, no tak vy to teď tady říkáte, že to prostě není úplně, když to prostě nepůjde jet někam nahoru, tak nepůjde. Ale co vlastně jste pro to ochoten obětovat? Když jste jel na všechny svoje 8000, byl jste připraven s tím, že se možná nevrátíte? Nebo je to něco, s čím musí každý horolezec být smířený a počítat s tím, že i sebelepší příprava tak nemusí s tím stačit? Počítat, protože existuje takzvaný objektivní nebezpečí, jo, že může spadnout půl hory jako, a to člověk může být připravený fyzicky, jak chce, a to neovlivní. Že jo? Takže je pravda, že my jsme, když jsme jeli poprvé, tak nebo podruhé, já teď už nevím, na Everest, tak jsme si řekli takový pravidlo prostě s klukama, že když se něco stane v zóně ledu nahoře, tak že tělo půjde do trhliny, a když se stane něco dole, tak se pohřbí na místě. A rozhodně jsme neměli v plánu prostě nechat si přepravovat tělo přes celý svět, aby tady byl nějaký hrobeček, to se mi zdá skoro zbytečný, no, takže v tom jsme měli, řekněme, jasno. A vlastně pak už jsme to nikdy neřešili. Měli jsme takový daný nepsaný pravidlo a už jsme tam jeli a věděli jsme, že to je vyřešený. Měli jsme samozřejmě pojistky takový, že i když je pravda, že třeba za ty omrzliny jsem nedostal ani korunu, jako, ale měli jsme životní pojistky takový, že kdyby se něco stalo, tak rodina, rodina nezůstane bez prostředků, anebo děcka a takhle, jo, takže na to jsme mysleli, ale zároveň jsme mysleli na to a víme, že prostě je to nějakým způsobem nebezpečný, ale já zase na tohle říkám, že nebezpečný je se narodit, že jo? Protože od toho okamžiku hrozí člověku smrt. To je jediná jistota. Yes. Že to berete tak pragmaticky, že víte, že si zvyšujete do určitý míry to riziko tím, že jste na vysoké hory, ale zároveň se na to dobře připravíte a jste ochoten vlastně udělat tu otočku. Jasně, ta hranice tam je, jako je tam riziko, který člověk podstupuje. Je to takový lehtivý, nebo je tam prostě riziko, ale není to sebevražda. Že jo? Jako, to, ale to bychom neměli žádného hasiče, protože každý hasič vlastně riskuje svůj život při každém zásahu. A kdyby si to uvědomoval tak, že to nechce, tak prostě hoří Praha jasným plamenem. No a čeho z těch dvou se bojíte víc? Trhlin nebo lavin? No, to se zrovna v obě dvě jsou moje největší strašáky v těch vysokých horách. Takže z obou mám obrovský respekt. A budu-li upřímnej, tak jsem rád, že se teď pohybuju na horách, kde ty trhliny a laviny téměř nejsou. No a vy jste říkal, že teda, když se nedá zrovna líst na vysoké hory, takže třeba hrajete golf. To jste mi tady ještě před rozhovorem vyprávěl, že jste vyhrál golfové hole v Karlových Varech, v Pupu. To byl takový danajský dár, já jsem je nevyhrál, já jsem byl na nějakém oceňování sportovců a bylo to v Karlových Varech, což je od nás strašně daleko, a já jsem řekl, hele, já jsem zahajoval jako ksicht, jako persona několik charitativních turnajů pro Debru, s kterou spolupracuju. To je děti postižený nemocí motýlí křídel. A když už tam budu, já bych se podíval druhý den rád na ten golf, jako jak se to hraje. No a oni mě dali večer golfový bag a já jsem koukal do stropu, říkal do prči, co s tím budu dělat. Je pravda, že jsem předtím jednu chvíli si s tou myšlenkou golfovou taky hrál, protože jsem měl spolulezce Zdenka Hrubýho, který, když jsme třeba byli na své poslední společné expedici Annapurna, Daulagiri Annapurna,
tak my jsme měli takovou pauzu pro tom nechtěnou mezi expedicemi 14 dnů a on vždycky chodil hrát golf a vrátil se a říkal, že to bylo super. Já jsem měl takovýho Kedyho, taková 18 nepálka, studentka, jo, a teď mám pozvání na večeři a takový. A trošku mě s tím štval, jak jsem si říkal... A to jsi vozil sebou ho let teda? Ne, to se dá počít. No. Tak jsem si říkal, sakra, že bych si zestříhl trávník a trošku doma potrénoval a pak řekl, Zdenku, pojď mi to ukázat a že bych ho jako porazil, ale bohužel už se to nesplní, protože Zdeněk zahynul v roce 2013 na expedici. No a tak to byl takový první myšlenka na golf tehdy, jo. A, no a pak, když jsem dostal ty hole, tak jsem to začal hrát a je to super věc, super sport, zase stejně jak, co jsem říkal, jo, horolezectví je prostě nejlepší tělocvična světa, skály, prostě nejkrásnější místa, pod horama, úžasný lidi, tak to... Ten golf taky v nádherný krajině zasazený, vzrostlý stromy. Můžete cestovat taky za golfem. Může zatím taky člověk cestovat. Může zatím cestovat, tak jak jsme, když jsem byl skalní lezec, tak jaro a podzim jsme trávili a prodlužovali jsme si sezónu v jižní Francii, v jižním Španělsku, dokonce v Maroku třeba jsme byli lézt na skalách. Tak to samý vlastně člověk může dělat i s tím golfem. Jo? Navíc já si zbalím ještě silniční nebo horský kolo k tomu, přibalím si jet surf a můžu se realizovat zase prostě v těch dalších sportech, co dělám. No a ještě vy jste mi říkal, že teda potom, co jste dostal vlastně ten set těch golfových holí, že za rok na té jste šel na ten samý turnaj golfový a vyhrál jste ho. No, to se mi podařilo. Tak to gratuluju. A čím to, že jste takový talent na golf? Já si myslím, že zase, jo, je to taková ta základna velká byl ten volejbal a že jsem se nikdy nebral zkusit jakýkoliv sport, takže je pravda, že já třeba na ZDŠce jsem kromě plavání, kde jsem se málem utopil, to byla sranda, protože všichni už byli v cíli a po břehu šli lidi a měli kruh a já jsem si říkal, proč to mají. A když jsem teda poslední doplaval do toho cíle a teď jsem udělal takový spor a vylezl jsem na ty stupně, ze kterých jsme předtím skákali, tak jak jsem byl vysílený, tak jsem spadl po zády zase zpátky. A kruh nebyl potřeba. Nebyl potřeba. Pochopil jsem, že plavání není můj sport a ještě házená nebyl můj sport, jo, protože zase za průmyslovku a za ZDŠku jsem jezdil na všechny sportovní klání, jak to bylo v čemkoli, ale při házení jsem se nechal po 2 minutách hry vystřídat a odstoupil jsem a už jsem tam nikdy nevlezl, protože to je samozřejmě z pohledu nás volejbalistů, který jsme schovaný takhle za sítí a nemůžem na sebe, tak je to strašně surová hra. Jako. Ale jak říkám, že jsem měl chuť a zkoušel jsem všechny sporty a všechny myšly, tak ono to posiluje vlastně a zvyšuje tu koordinaci a zvyšuje samozřejmě šanci, že mu půjde v uvozovkách cokoliv. Ale zase na druhou stranu je to samozřejmě, to první zrychlení je takovýhle. A pak, když člověk chce se zlepšit, tak už to jde takhle a už to nejde bez, řekněme, speciálního tréninku a bez dalšího prostě dobrýho přístupu k tomu. Jo. Takže já jsem taky ten golf jako měl rychlej start, ale pak to přestalo jít a já jsem si doma udělal hraju doma krátkou hru na trávníku, protože mám pár prostorů, kam to můžu hrát na 10, 15, 30 metrů. Pak jsem tam vyrjel rákosí vedle bazénu a zlikvidoval jsem ho a nasypal jsem tam písek s tím, že to bude pro děcka jako hřiště a pro mě jako bunker. Jo? A tohle jsou věci, které zase člověk může trénovat doma, nemusí jet hodinu na hřiště někam a odpinká si pár míčků doma a samozřejmě, že mu to přidá. Jako. Tak třeba je čas si zase najít nějakého toho parťáka, který je o něco lepší a který... Jo, to já mám lepší, protože ten golf je zase takovej, že vlastně sedí ve flightu s lidma, který mají různý handicap a vlastně já jsem teď vyhrál jednu golfovou Open Tour. A máte, jaký máte teď handicap?
Teď jsem se zlepšil něco pod 20. A vlastně ten člověk, který byl druhý, tak má handicap 8. Jo, takže samozřejmě, že je lepší. Ale přesto jsem ho díky těm handicapům jako dokázal porazit. Úžasný. No takže pro vás je život vlastně, pro vás je sport nebo jakýkoliv pohyb pravidelnou součástí života. Říkal jste mi, že jste přijel do Prahy, máte tu různý jednání, schůzky a mezi tím si třeba vezmete golfový hole nebo si vezmete věci třeba na běhání nebo sebou třeba vozíte kolo a snažíte se ten čas využít. Prostě brusle, nedokázal. No. Jo, no, brusle. Dokázal byste si představit už jenom třeba psát knížky, přednášet a k tomu se nehejbat. Dokázal jsem, no já to v oboje dělám, že jo, samozřejmě. No jasně, jo. To by. A s obojím, hlavně s tou knížkou, teď bojuju strašně moc, protože píšu knížku Jižní polokoule naší koule. Už jste napsal Severní polokoule. Už jsem napsal polokoule. Severní polokoule naší koule a teď má jít do tisku a chybí mi furt poslední kapitola a chybí mi ta disciplína sedět a psát, no to je strašný. Tak teď třeba bude horší počasí, tak se to třeba bude snažit, nebo ono, to ne, to bohužel, vám nevadí. To není pravda, protože já mám psat a píšu, nebo mám psat od listopadu minulého roku a říkám od listopadu minulého roku, mě nevadí, že lockdown, mě nevadí, že je špatný počasí, nebo toho, protože já potřebuji udělat dva kalendáře, stolní a nástěnný kalendář, který dělám z těch cest a ještě napsat knížku. Říkám to od poloviny listopadu. A to si to děláte všechno a sám. Všechno si to dělám sám, no. A na kalendářích jsem začal pracovat v půlce léta. Už jsou teda vytištěný. No a knížku ještě, už je teda na ní termín v tiskárně, ale ještě ji nemám napsanou. No ne, teď tiskárny nemají vůbec papír, tak aby... Teď je nedostatek papíru. To je právě papíru, ten problém, na který jsme teď narazili. Prostě jak se svět zláznil, tak není dřevo, není železo, není papír, není vlastně, nejsou barvy, není nic. Jo? Takže teď bohužel ještě nás čeká doba, která bude hodně těžká. Teď to ještě spadlo do těch voleb a každá nová vláda, která nastoupí, tak bude žehlit průšvihy tý předchozí a do toho tahle ta koronavirová šílenost a rozpadnutí všech dodavatelsko-odběratelských vztahů. Nakonec víme všichni, že Škodovka teď vyhlásila, de facto nebude do Vánoc pracovat do nového roku. Když mají plný město těch vyrobených aut. Energie letí nahoru, teď nás čeká teprve doba utahování opasku, kterou jsme měli mít v těch 90. letech, tak teprve teď přijde. To jo. A na co se chystáte teďko? Nebo co jsou kromě dokončení kapitoly, tak co jsou teďko vaše plány? Nejbližší plán je užít si výhru v Turecku na golfových hřištích. No a přes zimu to budou běžky a nějaký hory a na jaře skály podle vývinu situace. A vrátíte se někdy do Himalájí? Do Himalájí se vrátím, tam plánuju návrat ale s dcerou a se synem příští rok, takže tam jim ukážu, kde jsem vyrostl. Tak snad vám to všechno vyjde. Já vám přeju mnoho štěstí a ještě mnoho zdolaných hor a děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji.